Tak já jdu odnosit ty kulány teda. A máš na to sílu, táto? Vždyť to je strašná dřina. Jeden po druhým. Jak to prostě zvládnu, no. Tady u nás v těch kopcích, to se to pronese. To se dá dělat. A nařezal jsi to na strašně velký, to já to vůbec neunesu. A tak jeden taky uneseš, nekecej, já pak pomoct. No, tak nějaký malej si jdu vybrat teda, dobrá. Tak co, ještě můžeš? No jako můžu, ale nosit to po jednom. To tady budeme ještě zítra. No jo, no. Já bych pořídil ten mokař od Motučka. Izolit Bravo, znáš to? Neznám. Tak uvidíš. To když tady máme to Motučko, tak odvezeme i ty kulány, ne? Konečně. Ať to nemusím nosit v ruce. A nebude se ti to na téhle korbičce špatně vozit? No to asi bude. Ale Motučko má i mokař. Aha. Jak to vypadá? Koukej. Ale to bude strašně dlouho trvat, než to předěláš, ne? Stopuješ? Ne? 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6 šroubů. Hodíš tam mokař. To je fofr, 6 šroubů vyndáš, 6 šroubů nandáš a už to budeš mít, je to tak? Ano. Ten plastík tady porovnáme. A je to hotový. Super, Kulány. no tak jedem. Tak jedem. Víš o tom, že Motučko má i zpátečku? Aha, no jinak by se vlastně asi špatně couvalo, to je pravda. A i dopředu. A víš, co na tom Motučku nejlepší? No to Si nevím. ho nabijeme ze solárních panelů, takže jezdíme zadarmo. Ty jo, tak to má samý výhody. Naložíš a jedeš. Tak už mám naloženo. A to toho ten mokař víc neuveze? Já bych toho víc neuvez. Mokař by si s tím zvládl poradit. Koukej, jak to jede. No jo. Tak co kopec? No jede to. Těžký jde jako prase, ale mokař prostě jede. Koukej ty schůdky tady. Wow. Ten má sil. Víc než já. Tak kdo je unavený, mokař nebo ty? O já? Ještě si to dám třeba o trochu mí, ale mokař by to uvez, v klidu. Já jsem z tohoto. Tak jdem. To asi nezvládnu. Táčíme. Trošku jsem odebral, já už bych to nezvládl. Ale mokař ten furt jede. Neuvěřitelný. Krásná práce. A jdu to uklidit.